Poslední červencová sobota v Kobylí patřila hasičům. Do obce se sjela družstva ze 14 okresů a 6 krajů. Utkala se nejen v tradičním hasičském útoku, ale i v klání TFA nazývané Železný hasič, které je vůbec nejnáročnější hasičskou disciplínou. Takovou pestrou podívanou si diváci v jiných obcích většinou dopřát nemohou. Jsou ligy tohoto TFA, není jich tolik a tahle kombinace dvou soutěží je asi opravdu jenom výjimečná. Kobylí se soutěžilo jak mezi muži, tak i mezi ženami a juniory. V hasičském útoku diváci museli obdivovat nejen rychlost, ale také sehranost týmu v disciplíně TFA, pak především obrovskou vůli, sílu a výdrž. To potvrdil i domácí soutěžící Jakub Kuchyňka. Ono to TFAčko je takový průprava pro zásah. Jo, je to takový hodně náročný, fyzický a toto. A se vlastně prostě využije všechno, co na ten zásah udělá. Jo. Překážka, odtahnutí vlastně té figuríny, jo, jakože člověka, jo, nějaký něco nalešení. Jo. Takový komplexní průběr toho zásahu. No. Netrénovaný jedinec by měl problém se v plné zbroji už jen pohybovat. Sama o sobě váží přibližně 30 kg. Absolvovat v ní běh, výstup na lešení nebo dokonce v závěru vláčet 80-kilogramovou figurínu, to je skutečně hodno obdivu. Trať v Kobylí nebyla přitom ta nejnáročnější s ohledem na to, že hasiči museli zvládnout s kolegy i druhou disciplínu. Pokud to člověk jako neběhá jako pravidelně, jak třeba já, jo, tak je to hodně vyčerpávající. Na zkusí, když to běhá pravidelně, pro ně to taková rozsvíčka, tady tato dráha. Jo, my jsme to museli upravit tak, aby se to rozkombinovat i s požárním útokem, i s tím TFAčkem dohromady. No, takže bylo i delší a náročnější trasy. Konkurence v obou soutěžích byla vysoká. Do Kobylí se dostavil velký počet kvalitních soupeřů. Je tady přibližně družstev na požární útoky něco kolem 37-38 družstev a na TFA kolem 45 závodníků, což je u obojího velká účast. Závody v Kobylí spadají do seriálu Břeclavské hasičské ligy. Letos šlo vzhledem k problematickému období pandemie teprve o druhé klání dlouhodobé soutěže. Domácí hasiči tak byli především rádi, že mohli velké setkání pro ostatní už po 20. připravit. Jsou totiž nejen sportovci, ale i důležitým článkem života regionu. Vědomí jsou si toho i zástupci obecního úřadu Kobylí. Naši kobylští hasiči jsou velice důležitá součást kulturního a společenského života v Kobylí, protože pořádají během roku několik akcí, ať už je to pálení čarodějnic, nebo tady tyto závody, pořádají ples, nebo taky drakiádu na podzim pro děti, tady jsou velice důležitou součástí a mají taky ze svých řad zásahovou jednotku, která docela dost často tady působí při záchraně ať teda lidských životů nebo majetku a myslím, že dost dobře to dělají. Jak sám radní obce připustil, práce hasičů je náročná jak při zásazích, tak i při soutěžích. Sám si proto netroufl něco osobně vyzkoušet. Jedinou disciplínu, co jsem tady zkusil, zatím tady pivo chotěvoř jsem si dal, ale sám jsem hasičem nebyl, takže neskusil, ale klobouk dolů před jejich výkonem. Hlavně ten železný hasič, to je velice těžká disciplína, jak jsem viděl, takže radši bych to neskoušel. To platilo v sobotu obzvlášť, protože sluníčko jen málo kdy zašlo za velmi řídce se vyskytující mraky. Ještě že vody k osvěžení je při těchto soutěžích k dispozici vždycky hodně.